Tuhle jsem se zmínila, že mám pocit, že naše země jde spíš, že se pořád ohlížíme do minulosti, anebo přes příliš se hrabeme v současnosti, ale že se nekoukáme vůbec do budoucnosti. No, to, že se hrabeme v přítomnosti, tak to dělá v současné době asi jakákoliv země a to je asi normální. Ovšem, my se hrabeme extrémně v minulosti a jakoby i v naší povaze. Pořád se hrabeme v minulosti, pořád se hrabeme v komunismu, vždycky se něco vytáhne z komunismu, najednou z ničeho nic, v takových záhadných dobách vždycky pro mě. A vždycky hrabeme se prostě v tom, jestli jsme měli tohle nebo neměli, ale vlastně si neklademe ty správné otázky. Vždycky je to jenom o tom, že tenhle byl za komunismu, udělal tohle, ten udělal tohleto, ten byl špatný, ten byl dobrý. Pak podle toho, jak musíme vycházet s Němcema, tak vždycky se teda jako vzpomeneme na nějaký záležitosti z protektorátu. No a tak nějak podle toho vždycky, jak je zrovna ovzduší, tak to trochu propereme, nebo naopak nepropereme. A zapomínáme vlastně na jednu věc. Neustále se, ale to není jako, že bychom se občas tím zaobírali. To je prostě, že se v tom pořád vrtáme. A já jsem už i, a dokonce od každého se neustále vyžaduje nějaký názor na politiku. Já chápu, že spousta herců teď, nebo někteří herci mají pocit, že najednou musí se vyjadřovat k politice a stát na pódiích a mluvit k davům a tak. A ať už to dává to, co říká smysl, nebo nedává. Víte, herci, kdyby byli myslitelé, tak dělají jinou práci než herectví. Já jsem schopná a ráda ocením dobrý herce, ale a chápu, že mají nějaký názor svůj, ale je někdy zajímavý pro mě, když má člověk nějaký herečky, herce, herečky zafixovaný, jakože jsou fajn jako lidi a pak je slyšíte říkat a taky nepodložený bláboli, který nemají, nedávají ani hlavu a patu, tak si říkáte jako dobrý, máš nějaký názor a tak si ho nech pro sebe, nemusíš ze sebe toto pracně vybudovaný goodwill by ses možná mohl jako chránit líp nebo mohla, než tím, že nám říkáš svoje názory, které většinou jsou založený na velmi jaksi amatérském pohledu na věc. A já rozumím tomu, že herci mají pořád pocit, že oni jsou ti, kteří zosnovali a rozehráli nám sametovou revoluci a mají vlastně svým způsobem pravdu, protože částečně novináři a částečně herci v podstatě se postarali o, řekněme, tu transformaci, takovou tu sociální, a literáti, ještě dramatici, abychom nezapomněli na některé dramatiky, že divadelní obzvláště, kteří mířili i na Hrad, kde se usadili a tak dále. A já to nechci snižovat nijak. A myslím si vlastně, když se podíváme zpětně na tu sametovou revoluci, tak to byla vlastně úžasná hra, že? Ono v podstatě o politiku tam už moc nešlo, protože my jsme byli jedna z posledních zemí, která víceméně se tak nějak odhodlala odejít, nebo spíš schodit okovy komunismu. A v podstatě nic hrdinského na tom nebylo. A de facto šlo jenom o to přenést informace, že do krajů a měst a tak. A toho se chopili herci, který to strašně bavilo a tak. A já to nechci snižovat, aby to neznělo nějak blbě, ale spíš mám pocit, zvlášť po té, co se vynořují různé informace o pozadí sametové revoluce, že to bylo vlastně jedno geniálně zinscenované divadlo a kdo jiný by pak měl jít na Hrad než vrchní dramatik, dramaturg. Takže asi tak bych to brala a už bych se s tím nezaobírala. Jenom bych říkala, že teda pokud někdo vystrčí nos a půjde do politiky nebo něco, tak možná myslím si, že vzhledem k tomu, že jsme se nevyrovnali s některýma věcma nebo snažili se vyrovnávat už z počátku 90. letech nebo já nevím potom nějak, tak já si myslím, že prostě mě osobně přijde, mě osobně, u který víte, že já rozhodně nejsem levicová, tak mě osobně přijde absurdní, že najednou prostě slyšíme na to, že Němci chtějí vydat naše komunistické pohlaváry za něco. Jsou 90letý prostě stařečky, jim tam vydáme, no prostě a tě soudí, no výborně, to jsme ale hrdinové. Teď prostě ombudsmanka, řešíme ombudsmanku, že jo, strašně dramaticky. Všichni najednou se zjistilo, co paní Válková všechno má za strašnou minulost. Přitom
Všichni říkají, že to se v 80. letech o ní všechno dávno vědělo a přitom byla mezi tím ministryní spravedlnosti a nikdo ani nekrákl. Jo? A najednou, když má být ombudsmankou, najednou se všichni proti ní obrátí zády. Paní Válková rozhodně není žádná moje favoritka, jednak protože je z ANO, takže mě se tam nelíbila už od začátku, pak se mi nelíbilo to, že i když byla odpravená způsobem, takže Andrej Babiš víceméně zadal Mladý frontě Dnes, aby oni napsali blablabla kde co a vlastně tím v podstatě skončili, tak ona prostě přes to všechno, co jí udělali, tak vlastně ona pořád je loajální ke straně určitým lidem, i když si s ní vytírají pozadí. Tak já mám trošku ráda lidi, kteří ze sebou nenechají vorat, takže jako já paní Válkovou nějak neadoruju. Ale já nemám ráda hony na lišku. Nemám a tohle je hon na lišku a já to nemám ráda. Přijde mi, že se některé věci hrozně hrotí a spoustě jiným lidem zase spousta věcí prochází. Jo? Jde o to prostě, aby byli v té správné straně, že aby měli tu správnou minulost. Mně hrozně přijde vtipný, když vidím, že co všechno některé lidi dělají, jak všichni, jak jsou některé lidi moralisti a tak dál, a oni by to neudělali a za to táče by se zachovali jinak, ale když jsou posazený do určité situace, přitom tolika lidem prochází věci, které by jiným lidem neprošly. A mně přijde zajímavý, jak je možný, že někomu něco projde a někomu jinému neprojde buď stejná nebo obdobná věc, ale to si ještě všechno řekneme, to mám pro vás ještě do budoucna připravených dost věcí. Já jsem, teď nevím, jestli to mám ještě dávat do tohohle videa, ale ještě to sem teda dám. Prostě neustále se hrabeme v minulosti, ale nemyslím si, že to, kdyby to bylo spravedlivě dělaný, tak mi to nevadí, ale my jí věnujeme až moc času, moc prostoru a stejně spravedlnost stejně nikdy nebude, protože bychom museli odsoudit zpětně spoustu lidí, dá se říct 90% národa, protože nikdy to není jenom o těch zlých komunistech nebo Německo se vyrovnávalo s nacisty. Je to vždycky o tom, že, jak se říká, zlí lidé vyhrají vždy, když ti dobří nedělají nic a spousta lidí nedělala nic, jo. Nedělala, prostě snažila se nějakým způsobem přežít za komunismu. Dělá to i teď, v určitých speciálních situacích. Dělo se toto též. V Německu nacismus by neměl absolutně šanci, kdyby ti obyčejní lidé vlastně s tím nějakým způsobem buď nesouhlasili nebo nepřitakávali a tak dál, protože Němci klasicky nejsou zase takoví nacisti nebo neonacisti, jak se o nich víceméně, jakou pověst si udělali za druhý světový, že? Takže vždycky je to a často dělají ty největší, nejvíc vás zabolí ty věci od těch lidí, kteří jsou v uvozovkách ti dobří. Protože od těch špatných spoustu věcí čekáte, ale od těch uvozovkách dobrých vás zamrzí, že vlastně nic nedělají. Protože takhle by se řada věcí vůbec nestala. Jo? A to bych řekla, že je klíč k vyřešení naší minulosti. A v momentě, kdy my se neustále tím hrabeme a pak vždycky někoho vytáhneme a zlinčujeme, to podle mě není to cesta budoucnosti. Takhle bych to asi řekla. Jo? Osobně jsem svým způsobem ráda, že když se teda vrátím k paní Válkové, že není ombudsmanka, protože si myslím, že máme lepší. Dokonce i ty, kteří se navrhují, vůbec nechápu. Myslím si, že máme daleko lepší kandidáty na ombudsmana. Nemyslím si teda, že by byla bývala vůbec vhodná kandidátka, ale ten způsob prostě navrhnout jí, pak jí zlinčovat, pak jí dát pryč a tak dále. Nelíbilo se mi to. Takže tak. No, já jsem se prostě s brexitářema uvědomila, nebo Británii jsem si uvědomila, že Britové samozřejmě kvůli Brexitu řeší, a ono ten Brexit hlavně je donutil, Brexit je vlastně donutil řešit nejen současnost, ale i budoucnost. A protože vlastně najednou vlastně 3 roky se bojovalo o Brexit. Takže Britové si nevybojovali Brexit, jak teď víme. A teď vlastně zároveň s tím nastává otázka, co pak, že? Takže co ta země tedy bude dělat po Brexitu? Takže zároveň je mohutné plánování budoucnosti. Jo? Teďko se vlastně dělají určité věci, například ministr financí už teďko s podporou Borise Johnsona vymysleli různé třeba úlevy, já nevím, mezi domácím dopravcům, že třeba když budete lítat jenom v rámci Británie, tak vlastně ty domácí linky nebudou platit taxi, aby se... Pak je otázka, jestli buď se ty letenky zlevní, lidi budou víc jako lítat vevnitř Británie, což bude taky vtipný, vzhledem k tomu, že teď má být zelená aktivita, aby se méně lítalo. A zároveň
Zároveň, anebo další varianta, že nechají stejné částky, ale vlastně nebudou muset odvádět tu část jako na taxách potom státu a nechají si to. Takže budou mít jako výhodu pro konkurenční boj. Jo. Nepochopila jsem ještě, jestli je to i když budou startovat z letiští v Británii do jiných destinací mimo zemi, ale minimálně ve vnitrozemí tak bude platit. Oni se docela využívají, protože Británie, jak je velká, tak třeba jako je dobrý do Skotska je můžete jet vlakem, ale trvá to strašně dlouho, anebo do Severního Irska, jako jet vlakem je taky jako na hodně dlouho a tak dál. Takže když vlastně vnímáme všechny tyhle ty věci, si spojíme, tak Britové prostě musí ve všech odvětvích něco vyřešit do budoucna. A vlastně já si uvědomuju, jak strašně pozitivní pro tu země, jako by to najednou ožilo, protože doteďka se vlastně vědělo, že všechno se musí plánovat, že se čeká vždycky co Brusel a podle toho se můžou některé věci naplánovat. Nebo se musí vlastně v souladu s Bruselem všechno řešit. Ono samozřejmě i po Brexitu se bude muset brát zřetel, Britové budou muset brát zřetel na některé věci kolem Bruselu, co bude platný v Evropské unii a podobně, tak stejně se minimálně už kvůli tomu, že se to bude řešit v sousedních zemích, tak to je jasný. Ale už nemusí na tom stát a padat vlastně jejich ekonomika a životní styl a všechno ostatní. A já jsem si uvědomila, že to je vlastně strašně takový, jak to říct, povzbudivý. Najednou se, je pravda, ano, musíte se prát, nevíte vlastně moc, co se bude dít, jste hozený jako do vody a plavejte. Trošku mi to tak přijde, že všichni kolem mě, i já vlastně, že řešíme některé věci takhle. Ale zároveň je to takový, že vás to strašně nakopne a najednou máte pocit, že z toho přežívání žijete, jo, a i když možná trochu drsně někdy, ale je to hrozně povzbuzující pocit. A což může být i tragikomický na druhou stranu, ale uvědomila jsem si, že zase, a když přijedu do Čech, tak zase tam jsem najednou obehnaná minulostí a řeší se prostě jako právě ta minulost naše, že jo, a nebo se pořád do nekonečna něco rozebírá a uvědomila jsem si, jak je to strašně, jako, anebo se samozřejmě do kolečka rozebírá prostě, já nevím, Andrej Babiš, všichni jsou proti Andreji Babišovi, nikdo nic neví, nikdo nemá program žádný, všichni jsou prostě anti-Babiš, to je to hlavní, prostě tady tohle, tamto, nebo prostě tohle, jako víceméně je to strašně monotematický. Jasně, Británie jsou taky monotematický některé věci, máte tam pořád prostě zdravotnictví, kterým kdyby se... To, jak ta intenzita, s jakou se mluví o zdravotnictví, kdyby se vložila do jako reálného něčeho, zlepšování, jo, tak to zdravotnictví už je úplně perfektní. Jo. Takže taky samozřejmě to má každá země takovýhle ty svý. Ale v Česku je to únavný, protože místo, aby se mluvilo o budoucnosti, tak se mluví o minulosti. A já teď řeknu, jak bych si představovala třeba o budoucnosti. Je tam důraz na to, aby země sama ze svých zdrojů se nějakým způsobem snažila a fungovala. Snaha nějaká provést něco s vlastní ekonomikou. Většiny stran vidím spíš takový to, jakože buď je to pro Evropskou unii, případně jakoby proti, ale většinou je to takový jako ode zdi ke zdi, nic takového závažného. Řeší se samozřejmě důchodová reforma, která je strašně důležitá, ale nikde vlastně nevidím, že by někdo měl nějaký konkrétní návrhy. A přitom já si myslím, že postarat se o důchodce je zásadní věc, dokonce nejen levice, ale hlavně i pravice. A to proto, že není jen o tom postarat se důstojně o lidi, kteří vlastně, jasně, hodně důchodců už dneska ještě pracuje, dokud má síly, protože se chodí relativně ve slušné formě, zvlášť pokud třeba ti lidé nepracovali fyzicky, tak do důchodu se chodí takhle. Takže můžou si ještě přivydělat, ale my musíme počítat s tím, že ti lidé třeba už půjdou do důchodu tak, že nebudou moci přivydělat, nebo prostě celý život si pracovali a měli by mít tedy ten sociální systém by je měl podržet tak, jak bylo dojednáno, že? A když vlastně vidíte, sice se důchody zvedají, ale zároveň je inflace a ta valorizace víceméně pokrývá inflaci a nikam moc jako nic moc se v podstatě neděje dramatického, jo. A já si myslím, že to důležité postarat se o důchody je jednak ukázat, že vlastně ano,
vy, co jste prostě celý život pracovali, tak máte teď nárok na klidný důchod a hlavně důstojný, že máte nárok prostě na dostatek peněz, abyste mohli žít důstojně. A to si myslím, že se neděje ve všech případech. A nejen, to není jenom zpráva k těm, řekněme, důchodcům nebo seniorům. Je to i zpráva vlastně vůči mladé generaci. Prostě jim přece dáváme najevo, jako toto jsou, takhle se o vás jednou stát postará. A já si myslím, že tohle hodně i mává náladama ve společnosti. To, jakým způsobem se chováme k důchodcům. Takže jednak finančně, čili vlastně jednak nám to dává, protože vlastně dneska si řeknete, aha, no tak jako, tak já radši budu možná třeba dělat na živnosták a budu co nejméně šudlat, prostě budu šudlat daně, budu je optimalizovat, legálně optimalizovat, jak se říká, spousta cest mimochodem, legálních. A budu optimalizovat daně a budu si prostě schovávat něco na pozdějiš, protože stejně, i když budu jako pracovník, budu mít super hrubou mzdu, tak stejně podívej, jak dopadnu, že moje rodiče, prarodiče. Takže to není vlastně vůbec motivační systém ani pro současný, třeba i mladý lidi, kteří si to ale neumí. Každý jsme byli přiděleni po jednom do jedné rodiny farmářský. U kousek vlastně v Bavorsku, bavorský farmě rodinný. A já si vzpomínám, že to bylo pro mě hrozně zvláštní tenkrát, jak jsem prostě přišli z toho školního statku, kde těm býkům se zarůstaly řetězy do masa a nikdo to nějak neřešil. A když jsme tam i přišli, tak oni tak jako... Dneska je to úplně jiný. Dneska, prosím vás, z toho statku školního našeho je ekostatek. Jo. Dneska tam, kde to byly ty zvířata v různých podmínkách a dneska tam má každá slepice svoje jméno. Jo. To je trošku vtipný, ale vlastně asi dobře. No. Je pravda, že to je díky tomu, že se na to dostali peníze z Evropské unie, ale já si myslím, že se na to mohli dostat normální dotace, třeba řekněme státní, nebo jinak se to mohlo řešit, jo. Ale aspoň něco, budiš. Ale já si vzpomínám, že jsem tenkrát přišla z toho, jako a jsme vlastně pak chodili po různých praxích a tak, individuálních, a chodili jsme i jako do jiných, třeba na jiný statky a tak. A já si prostě vzpomínám, že tenkrát jsem vůbec nechápala, to byl úplně jiný svět a hlavně já jsem byla v rodině, kde vlastně ty manželé měli tu farmu. A vlastně to měli pokračovali vlastně po rodičích toho dotyčního pána, já nebudu říkat jejich jména. A takže vlastně to už byla druhá generace a ještě to vlastně předávali svýmu synovi, který už tam s nima na tom pracoval, který vlastně bral tu farmu jako třetí generace. A to byl úplně jiný přístup, to jako tam třeba, když kráva se měla otelit, tedy porodit tele, tak prostě, a už se blížil ten termín, tak ten dotyčný třeba vlastně celou noc, ten farmář, celou noc tam prostě si sedl a manželka mu třeba vždycky šla uvařit polívku nebo tak, aby vydržel, případně se prostřídali, když byl hodně unavený, aby opravdu nezmeškali porod toho to otelení, jo, aby, protože vím, že třeba na jiný farmě, kde byl třeba jeden kolega, tak tam se jim stalo, že v noci se narodilo telátko dřív, než mělo, a ono umřelo, protože a to teda, i když to byla rodinná farma, tak tam bylo roštový ustájení a ta kráva byla přivázaná a ona nemohla to telátko oblízat a vlastně nějak mu poskytnout tu a ono umřelo, jo. A ještě na tom roštu prostě, ale já mám pocit, že snad teď už dokonce i tam to mizí, že i tam to bylo, jo. Ty roštový ustání ještě tehdy, já doufám, že už roštový ustání nikde není. Ono je to super na údržbu, protože to potom vlastně jenom z toho se všeho ty výkaly, tu kejdu vlastně skrnete, ale já si myslím, že ono zase jako zase až tolik práce vám to nedá, prostě normálně vykydat ten hnoj, čili s tou slámou, ale je to těžší, ale myslím si, že je to lepší vůči těm zvířatům a celkově. Ale já si prostě vzpomínám, že na té naší farmě to aspoň bylo takhle, že se to takhle hlídalo teda. A to, jako ty rodinné farmy, to si nepředstavujte žádný malý farmy. Já si vzpomínám, že jsme se vrátili a teď jsme říkali vlastně těm našim zootechnikům a teď mi vypadlo jméno, vlastně našich inženýrům a tak jsme říkali ty naše zkušenosti, tak oni jako si nejdřív mysleli, že jsme byli, já si vzpomínám, i ředitel naší školy, když jsme mu řekli, že to byly farmy kolem 200-300 krav, že měli dojnic většinou, tak... Takže byl jako překvapený a oni si mysleli, že rodinná farma, že to nějak, že má jako 5 krav. No, já jsem byla teda, já si prostě do dneška pamatuju, jakým způsobem oni žijou, to je život, že oni třeba nemají moc času na společenský život, jo, to je opravdu,
ráno stanete, v 6 hodin ráno jdete dojít, zhruba do 7 dojíte, než podojíte všechny ty krávy. A to měli normálně klasickou jako linku dojící, jo, kde vlastně zhruba 4 až 4, 8 kráv dojíte najednou. A zhruba 8 hodinu nám trvalo i s tím dojícím zařízením je všechny podojit. A pak vlastně tak hodinku necelou se vlastně ještě uklízelo, po destýlky dávalo se jídlo. A pak jsme vlastně teprve my šli jíst, dali jsme si prostě snídani, takhle vypadal ten život na té rodinné farmě. A musím teda říct, že jako nikde nemají tak úžasný snídaně jako bavorsko, to prostě. Ale ono je totiž pravda, že vy jste to už neměli jako snídaní. My jsme jedli kolem 9, vstáváte v 6 a dostanete se k jídlu kolem 8:30, 9, podle toho, jak to stihnete. Někdy se to stihne mezi 8:00, 9:00, podle toho, kolik toho máte. Takže, a většinou to vyšlo tak kolem 8:30, že jsme jedli. Takže jako a je pravda teda, že já jsem, když jsem přijela, tak já jsem odmítala pít normální mlíko, protože prostě i plnotučný mi bylo málo, prostě, protože my jsme měli prostě opravdu se jenom převařilo a to čerstvě nadojené mlíko a já jsem prostě nechtěla pít, já jsem prostě nebyla schopná pak strašně dlouho pít normální kakao, jako bez jiného toho. Ale teda, to už jsem se zase rozpovídala. Prostě ten život tam byl takovej a pak vlastně jste se najedli a tak nějak jste chviličku počkali, vám to slehlo a pak jste zase šupky rupky už šli prostě zase další věci, že jo, my jsme tam byli v létě, takže prostě byla ještě spousta práce, oni měli samozřejmě pole, polnosti k tomu, takže neuvěřitelně moc práce, vlastně jste pracovali celý odpoledne, pak byl nějaký jako sváča, pak se dělalo vlastně večerní dojení kolem 5:00, to tak nějak do těch zhruba 6:30, 7:00, pak se ještě něco rychle to a pak už se většinou končilo a šlo se tak nějak na večeři a pak víceméně si buď sedli k televizi anebo tak a šlo se pak spát poměrně brzo. Výjimečně podle toho, kdy se třeba potřebovalo, tak se třeba během týdne zajelo do města, třeba dopoledne mezi 10:00, 11:00, tak na otočku, na nákupy a podobně. To třeba zajela ta farmářka, já jsem většinou jela s ní, aby si taky nakoupila nějaký drobnosti a bylo to, a celý ten vlastně život byl takovej, že v neděli vlastně oni neměli možnost, když třeba někam odjet, oni nemohli vlastně odjet nikam, jo. Tam je to tak, že vlastně akorát třeba v neděli se dáte mý práce, ale stejně musíte stát ráno na to dojení. A že to za vás nikdo neudělá. Akorát si jako dáte takový práce, že jenom nakrmíte zvířata, podojíte je a jako když to špinavý věky dáte, ale neděláte jakoby nic navíc. A pak většinou po obědě byly náštěvy, takže se vždycky udělal nějaký koláč nebo tak a přicházeli různý, jakože se naštěvovali ty farmáři z okolí, buď farmáři z okolí nebo tak vaši přátelé a tak. Tak to byla vždycky taková, že opravdu jako neděle no, odpoledne a aby si taky trošku odpočinuli. Ale jinak prostě to bylo celý v zápřahu a když si třeba potřebovali odjet, třeba byli pozvaný na nějakou svatbu, tak prostě odjeli jeden den po ranním dojení a ten manželský pár, ty farmáři, a vzali to za ně a vlastně byli pryč jenom vlastně ten další den, pak se hned, myslím, že hned ten další den večer vraceli už a to další dojení, ten další den a večerní dvoje za ně vlastně jakoby vzali ty, co už byli na vejminku, ty původní farmáři, ty rodiče toho farmáře. A plus ten syn ještě, už byl dospělý. Takže takhle to tam vlastně chodilo, čili oni nemají moc, čili bavorský farmáři nemají vlastně moc času na společenský život, přes toho vlastně drží. A já teď vysvětlím, proč to říkám. Možná si říkáte, proč tady melu, jako o tom, jak se žije nebo žilo. Tam to prostě, já mám tohleto v sobě vlastně strašně moc zafixovaný jako takový obrázek toho základu té společnosti. Jasně, Bavorsko rovná se farmáři, zemědělství, tam ta linka je asi stejná. Já si vzpomínám, že vlastně oni samozřejmě jednak žili z výkupu mlíka, jednak vozili tehdy, protože to bylo v horních Frankách, tak vlastně vozili potom třeba bíčky, a protože to byla farma na dojení, tak bíčci malí se vozili na aukci dobytka do Bayreuthu, kde se prodávali, to byl jeden výdělek vlastně, to se prodávali na maso, nebo případně teda už dojnice, které už byly starší a nedojili, tak se prodávali, to samozřejmě pro mě byla hrozná událost, že jo, tak to radši ani nebudu popisovat, ale prostě jsem taková citlivka, ale
prostě, a pak samozřejmě prodávalo to mlíko mlíkárnám. A vím, že vždycky pak jednou za čas přišel vlastně člověk, který měřil jakost mlíka, a to se vždycky muselo všechno úplně tip-top, protože kdyby byla malinko horší jakost mlíka, oni by přišli o strašně moc, o velkou část, to by se snížila sazba za litr mlíka a oni by přišli o velký peníze. A ty farmáři vlastně teda byli, ty farmáři žijou teda ze své produkce, ale plus tam jsou samozřejmě nějaký státní dotace, vždycky byly bavorský, vládní. A já si myslím, že takhle vlastně je možný, a oni samozřejmě dneska i unijní evidentně, ale vzhledem k tomu, že Německo platí půlku Evropy, tak si myslím, že to jsou v podstatě jejich peníze. A já to říkám proto, že mě se právě hrozně navždycky asi jako vryl ten obraz toho, ty farmářské rodiny, kdy vlastně oni to jednak dělají poctivě, jednak je to i životní styl, a pro mě osobně je zemědělství základ společnosti. A já vím, že dneska už je to jiný, že se za tu dobu, za těch 20 let hodně změnilo, přes 20 let už dokonce, hodně změnilo v Česku. A že i zemědělství se tu mění. Ono to nejde ze dne na den, musí se pomalu. Ale já si myslím, že to je přesně ta cesta, prostě spíš, tím se samozřejmě dotýkám i Agrofertu Andreje Babiše, což je to, co mě právě, ale neštve mě to jenom na něm, ale na dalším. Prostě myslím si, že opravdu by tady měla být ta podpora těch rodinných farem, právě jak říkám, těch, kde opravdu pak ty děti to dědí po těch rodičích. A Nejenom to řešit finančně, ale i společensky, aby vlastně jsme měli nějakou prestiž toho farmáře, aby to ty lidi chtěli dělat. Protože zemědělství je totiž jedna důležitá, nejdůležitější věc. Když se řešil Brexit zpočátku, jediný, čeho se lidi bojí, že nebudou mít jídlo. A zemědělství to je jídlo. Prostě jak máte zemědělství, máte zajištěné jídlo. Ať živočišnou nebo rostlinnou potravu, máte to. A podle mě, pokud chceme být jednoho dne samostatný, a tak musíme začít u zemědělství. Musíme prioritně nakupovat svoje věci, a jenom když nebude naše zemědělství soběstačný, tak odjinud. A snažit se postupně být soběstačný zemědělsky. A podle mě to uděláme ne velkýma prostě aglomerátama a tak, ale skutečně rodinnýma farmičkama, který se budeme snažit, ale farmičkama třeba právě klidně, ať mají třeba až 500 krav, nebo třeba ne krav, ale i třeba vlastně řešit, možná si opravdu rozmyslet, je-li nutný dávat průmyslovým, jako do průmyslových zón, ornou půdu a tak dál. Myslím si, že je to něco, co se už pak zpětně těžko vrátí. Víc zvýšit teda rostlinnou produkci, dneska spíše si ten trend tam, ale každopádně prostě snažit se být sami co nejvíc soběstační. A i vlastně udělat z těch farmářů takový, dát jim tu prestiž prostě. Udělat takový to, že jasně, ten farmář, když to bude dělat poctivě, bude se snažit užívat co nejméně hnojiv. Neříkám přímo teď ekofarmy, ono to není úplně jednoduchý, to eko, a to bio, ale i třeba takový to, že jasně, určitě nebudou, měli bychom moc vysoký jako ceny potravin. Takže dobře, chápu, že tam musíme nějaký dotace dát, ale to nemusí být evropský dotace, můžou to být naše vládní dotace. A když už dotovat něco, tak asi tohleto z tohohle důvodu. Případně tam se můžou dělat různé věci, vždyť děti dneska jsou nadšený, že v pátek nebudou chodit do školy. A místo toho, aby se někde poflakovali s nějakýma transparentama, tak můžou prostě chodit vždycky na nějaký takovýhle statek, chodit pomáhat, a můžou se prostě i učit, když dneska děti neví, prosím vás, moje, teď zase řeknu, maminka teda, můžu říct máma, ale víte co, už se netroufnu. Tak ta dotyčná osoba, co mě porodila, ona je učitelka a ona byla s dětma, já jsem jí říkala tuhle, že jsem byla na jedné akci v Londýně, že se u včelařů, že se vysvětlovalo dětem, a smála jsem se, říkala jsem, že oni ani neví, jak vypadá včela, některý ty děti a co to je včelí vosk a tak. A mamina mi řekla, no, to nejsou jenom oni, to jsou i tyhle. To my, když jsme byli právě tady na té ekofarmě, to bývalý můj školní statek, tak tam běhali kuřata a slepice, a děti se tak divily, co to je, tak jsem jim řekla, že no, ty dělají ty vajíčka, co oni. A děti byly překvapený, protože si mysleli, že vajíčka se prostě prodávají v supermarketu, takže se tam asi vyrábí. A samozřejmě to tež si myslí asi o kuřecím mase, že se taky vyrábí, nebo já nevím. Tak já teda neříkám, že to je případ všech dětí. Většinou děti, které prostě mají rodiče, prarodiče, který si s nima povídají, chodí s nima třeba na výlety a takový, jak to ví, že jo. Ale jsou i děti takový, které jsou i z tohohle překvapený.
Každopádně prostě, co chci k tomu říct, já myslím, že to moje poselství je asi jasný, čili začít o zemědělství, protože ať se děje cokoliv, ať jakákoliv krize, tak i ty, co chodí demonstrovat, jak je, jako třeba na Letnou a tak, tak ty stejně potom jdou a něco baštěj. Protože většina z nich, pokud vím, na práně nežije, to je takový to, že žijete ze sluneční energie a podobně, anebo nedrží jako půsty dlouhodobí, asi neříkám, že někdo z nich, jo, ale asi ne všichni. A všichni stejně nakonec jednoho dne, ať se děje, co se děje, tak budeme potřebovat jíst a to je to hlavní. Tak. A navíc, když prostě máte ty farmičky a ty farmaři se o to víc starají, tak je to i víc samozřejmě ekologický. Je tam lepší přístup k těm zvířatům, bych řekla, a to si myslím, že je zásadní. Jo? Pak nemusíme mít třeba takový ty velký halový choby, ať už klecový nebo jenom halový, obojí je špatný, že jo? Protože jako, mně se právě líbí, že v Británii tady kousek jsou, jakoby, že je třeba farma, drubeží, ale že to je vlastně třeba velký pole a tam jsou různě takové jakoby kurníčky a oni tam jako žijou v takovejch, jako v ohrádkách, vždycky opravdu přirozeně ty slepice s tím kohoutem, vždycky v každých ty mají samozřejmě přistřižený křídla. Ono v Británii možná, že to je taky líp to kvůli tomu, že není úplná zima, třeba jo, zvlášť v těch určitých polohách, ale i tak si myslím, že by se to dalo a ono potom tyhle ty vejce taky jsou jiný, i to drubeží maso, že jo, pokud někdo má rád drubeží maso, tak i to je potom úplně jiný než to, když to zvíře prostě je někde v kleci a tak dál a nevidí v životě za celý život přirozený světlo. Takže si myslím, že tyhle ty věci jsou určitě jako plus pro nás všechny a plus to podle mě změní hodně taky tu společnost, takže tak. A já z tohohle, mě to opravdu tenkrát na té farmě strašně ovlivnilo a já na to prostě nemůžu zapomenout a myslím si a jsem přesvědčená, že zemědělství je základ. A i když se u nás opravdu hodně už udělalo, já to nechci snižovat, tak si myslím, že ještě máme velké rezervy. Každopádně jsem ráda i za ty farmáře, který dělají aspoň to, co dělají, protože pár už rodinných farem a tak je. A snad to takhle bude fungovat. No tak to je, když jste se mě ptali, s čím bych asi začala, tak bych začala s tímhle, aby jsme se osamostatnili, prostě spolíhat na vlastní zemědělství a ne na dovoz. Tak jo, to je jenom takový můj návrh. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.